Takže já vás vítám u prvního let's play z hry Minecraft, nebo první let's play na tomto kanále na serveru Crazycraft. Dřív to stal takový velký barák, takhle celý, jak je to tady. A já jsem ho zničil, protože to byl samozřejmě můj dům. Vy jste si mysleli, že jsem zničil jako barák. A postavil jsem si to takový menší, kde mám všeho hodně. Doufám, že vám nevadí, že hraju s tímhle texturepekem, když tak mi to napište, jestli vám to nějak vadí, tak nevím, jestli s tím něco uděláte, ale tak třeba jo. Doufám, že vám zaplníme krák, jo, takže pro tento díl chci vám jenom ukázat vlastně server. Možná ho někdo znáte, možná ne, já vám to vysvětlím, jdeme na spawn, že za první musíte, na tenhle server musíte mít originální Minecraft. A sněhulák. Musíte mít originální Minecraft, to je krása, ty sněhuláci to tu docela lagujou. Au, a to je jedno. Musíte mít originální Minecraft, dostat se na whitelist, tím, že se registrujete na TeamSpeaku. No, koukejte na to, že se to laguje. Sám jenom zdá. Já vlezu do tohohle a třeba se to zlepší, když tak bude. Ne. Tady býval beacon. Tak to trochu změnili. To radši ne. Tady je to bez lagu. To je hrozný. Můj počítač tak výkonný není. Musíte projít tou na whitelistu jakože registrací. Přečtěte si pravidla, oni se vás ptají, to je taky moje tenhle beacon. Mám tu resku, ty zmrde, skurvisinský. Pak si ne. A ležíš, kámo. A ona jsi mi ubral, kamaráde. No. A vlastně, co bych tomu víc řekl, to ani nevím. Se to zdá. Super, dostal jsem se na server, kde mě nebude moc lidí štvat. Protože to je na to, ale jsou to i docela velký výjimky. Který se konce jeden to byl, který mu dali pak unban. Všechny to pak ovlivňoval tím, že je to úplně nejhorší server. To se jim nelíbilo potom, no, oni mu dali šanci, ale jim to moc dobře nevrátil. Pojď z kelíku, dobře ty. Chudák, já tam je pouští, ale kdyby se ten Enderman portnul za mnou, tak tady dopadne pro něj dobře. Ten dům, co tu stál, byl hnusný, já už jsem měl jeden díl takhle jako přetočený tady ještě s tím hnusným barákem. Tam dávat nebudu, kroč jo. Ale tak trochu se mi to tu nevycházelo, tak jsem to takhle musel trochu to, no. Snad to nevadí. Mně to nevadí, takže nikomu. Ne, já vás nechám ovlivňovat vlastně tenhle let's play, nebo jak tomu chcete říkat, jak chcete vy. Podle sebe budu dělat jinačí. No, možná i tam to ovlivníte. Tady jsem kopioval branch mining dole, ale se tu nesmí. Pokud by měl někdo zájem se mnou natáčet. WTF. Aha, si ubírá jeden blok, když mám ještě fodrfall. Kruci. No tak jestli máte zájem, tak se mnou můžete hrát a já nevím, co bych teďka dělal. Jen co tady si můžete koukat teda jako dovolím, mám to teď pro tentokrát. Co mám u sebe. Mně se ten texturepack líbí, on ten Minecraft moc nemění, ale je takový hezký, takový kreslený. Nevím, tak mně se takhle líbí. Já bych vám ukázal spawn, ale oni to tam trošku přetentovali s těma. Do čistek se nedostanete, tady to, ani do pecí, ani nějak jinak. A když třeba někdo tam dá unlock nebo to, aby to šlo otvíračem, tak to samozřejmě FryML, to je admin, myslím. A myslím určitě.
Ještě mi nedali ban. To už jsem jednoho admina zabil. A mluvil jsem se na to jako... Ale... Tam to vyházím. Ani neznají pravidla tyhle začátečníci naštěstí, že správně bych měl za tohle dostat ban, když mu vezmu jedinou věc. A je tu admin hlavní, vlastně majitel tohle serveru je Fobia. Dřív to vlastnil Kogi, ale neměl na to čas, no. Prej. A já mu věřím, no. Zde si můžeš stavět domy, jak potřebuješ na domy si dělej rezidence. Dnes se ty zeleně odpadne. Domy a stavby stavte dál od spawnu zákaz. Kácení stromů na spawnu, stromy kácejte. Ty já ty věci nechci, kurva. Jsi na sér, proč za mnou pořád lezeš? Dík za ty emeraldy, sice mám doma ještě jak 300 taky, ale ten... No. Zákaz lezení a těžení a branch mine, no a zákaz těžení ve freeboilu. Že bych měl docela průser, kdybych to... A oni to dají s obou stran stejný. Máme lodička taková, no. Nevím, kdo to ani postavil. Tak jako jsou tu někteří dobří stavitelé, pak někteří průměrní a pak jsem tu já. Ne, pak jsou to ty špatný a pak jsem tu já, no. Už jsem si nainstaloval MC Patcher. Ten zombík vypadá drsně, no. Sharpness 3, ale už se skoro zničil. Tak játe si srandu. Já mu zabil psy. Já jsem nechtěl. To já jako nedělám, já myslel, že jsou to jenom ty slepice. Pardon, no. To je jedno, co nejde snad nový. Další admin Travnas. Pak si pliky Lopolo a Kajulinka. Tak. A tady. Jako teď to bylo na tom serveru horší, protože... Ne, asi týden a půl nešel prostě. Cože, proč jsem zabanovaný? You are banned from... Kruci. Snad nemám ban, to by nebyl dobrý díl. Jestli tohle vidíte, tak jsem nedostal ban. A jestli to nevidíte, tak jsem dostal ban, a jestli to vidíte, tak jsem dostal ban a dostal jsem ban zase. Vidíme. Tak já se zkusím disconnect, bojím se. Fuj, tak to mi nahnalo. Šmidiva, jsem se lek. Ty krás. Když to napíše, jo. Jo, ještě něco bych vám tady chtěl ukázat vlastně. Toho zabiju. Já to musím jít home. Tady asi vidíte, jak je to skoro pěkný teďka. Ukážu vám jednu věc, co jsem si tu dělal sám. Jako kromě tohle domu. Kde trávím hodně času. Strip klub to není. Ani žádná hospoda, jo. Ty, kde jsou ty torčky? Podle torček musíme jít. A já už si tu cestu jakž tak pamatuju, v okolo je takový velký palác. Chci to stavěl dost zůstej týpek, jako se musí nechat. Tady to ještě není. 4 rány, kámo. A když se neuhnul z robe, začal nějak lagovat. Dobrý. Divný, ty endermeni se nějak bojí. Nebude tím redstonem, to nejsou tam žádné úvody. Jsou jenom redstone, torčka a tlačítko. Tak ze srandy tam někdo udělal tady ten palác, co jsem myslel. To nevím, co dal. No tak když se na poušti, to budou asi ty saplingy. 3 srdíčka, no. Pohoda.
Tak tohle video bude tak 10-15 minut, bych řekl. A čekat, ale už jste to možná poznali, ale jestli ne, tak to poznáte. Teď. Oh, tyjo, teď jsem se docela lek. Takže no, až to ke mně dojde, jak půjdem domů. Dal jsem si sem tyhle ty dispenzory, ale jak si to nefungovalo moc. Hej, tam to bylo nějak hodně, ale já bych řekl, že mám dost všeho. Diamanty. Nemám jen pár a tady jídlo. Je pohoda, takže tímto vlastně bych se chtěl s vámi čekat. Abyste to viděli. Tímto bych se s tím... No, s mým skinem bych se s vámi chtěl rozloučit s tímto dílem, nebo jak to říct, a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu, takže čau.